Milí studenti, drahí bratři a e, sestry, vítejte ve třetím ročníku u predmetu Novozákonní listy. E, dneska budeme e, probírat první list e, Korinským. Máme na to hodinu 15 minút a budeme sa zabývať e, historicko, e, geograficko, politicko-společenským pozadím, kontextem, za ktorého byla, dobovým kontextem, za ktorého bola táto epištola, tenhle ten list napsán, protože obsahu tohoto listu porozumíme velice dobře, v základu tehdy, když e, tyto okolnosti společenského, politického uspořádání, geografického umístění mesta Korint, historicko-dobového pozadí a e, všech tých dalších navazujúcich okolností e, pochopíme, porozumíme, tak se dobře obeznámíme s obsahem e, listu a cílem je, aby si byl motivován ho číst, rozumět tomuto dopisu. Je velice zajímavý, je velice vrcholným dílem Apoštola Pavla a patří medzi tzv. soteriologické listy, které jsou čtyři. Je to první a druhý list korinským, list galackým a list římanům soteriologické znamená, že jsou silne zaměřený na e, spásu v Kristu Ježíši, teda jsou i evangelizačné e, v tom svým e, obsahu a dále budeme rozebírat, co to znamená rozvádět e, e, všechny ty e, okolnosti a je obsahové věci toho listu, ktoré jsou vázané na a, a ktoré určujú, že je to soteriologický e, list, teda zabývajúci sa svobodou, praktickým e, uplatnením e, života ve víře v Kristu, a ktoré sú zároveň aj e, obhajovacími e, listy apologetickými v mnoha tých problémech Které řeší. Teda znovu říkám, sú to dva listy Korinským, list Galackým a list e, Římanům, a e, z největší pravdepodobnosti i v tomto e, pořadí e, byli tyto listy e, napsané. První list Korinským e, e, byl napsaný v roce e, 57, anebo 58, spíše 50. 7 e, našeho letopočtu a byl to v pořadí e, třetí v list, ktorý je kanonický, ktorý je zachován, ktorý je v Biblii po prvním a druhým listu tesalonickým, ktoré napsal o 4 roky dříve a napsal je práve z Korintu, z korinského zboru v roku 53 našeho letopočtu. V 60. letech e, našeho e, e, letopočtu 1. století, tam se budeme pohybovať. Tam byl napsán první list korinským, tam byl zakládán korinský zbor a další state, 18. a 19. kapitola, týkající se skutku, týkající se prvního listu korinským, toto všechno bylo zapsáno a odehrávalo se práve v 60. letech nášho letopočtu v 60. letech prvního století. Ne náhodou je list, první list i druhý korinským napsaný hned za listem Římanům. My víme, že každá epištola, každá kniha je zařazená inspirací svatého ducha na své místo v Biblii a tak tomu je i s prvým druhým listem korinským, i s listem Římanum. Na prvním místě je list Římanum, protože všechno je zasazeno do antické doby vlády římské říše, kdy hlavním městem celé říše, do kterého směrovalo všechno, byl Řím. A proto je i v Biblii Řím na prvním místě ze všech epištol a hned za ním je první a druhý list korinským, tak jako byl Korint po Římu v tý době druhým nejvýznamnějším městem celé římské říše a my si řekneme aj důvody proč tomu tak bylo. Když se podíváme do písma tak list první list Korinským patří medzi nejobsáhlejší listy celého nového zákona stejně jako list Řimanům. List Řimanům je nejobsáhlejší má 16 kapitol, prvý list korinským 16 kapitol, druhý list korinským má 13 kapitol. Teda máme 29 kapitol smerovaných do korinského zboru. Máme e, v skutcích hodne pojednávano na druhej misijnej ceste o založení korinského zboru teda odkaz, ktorý je vázan z Božího slova nového zákona na Korint je eh v celom novém zákone a tak máme velice e, podrobne zmapovanú e, zmapovanou celou situáciu ohledne korinského zboru, problému, ktoré sa tam e, vyskytovali, e, ktoré boli a e, dáva nám to obrovský vhľad do mnoha, mnoha oblastí duchovného, křesťanského, praktického spôsobu e, života. Teda e, odkaz e, do Korintu je nejobsáhlejší e, ze všech odkazů do všech e, zborů e, měst, které e, e, vystupují v Novém zákoně a tímto je a ještě dalšími věcmi, o kterých budeme mluvit, list korinským, oba dva, první i druhý, velice zajímavé a výjimečné. další ktorým kterým je charakterizovaný první list korinským, je to, že jeho napsaní v tej apologetické, obhajující rovině bylo inspirováno ne situácií, Uh, uh, anebo, anebo se na něm neodví uh, jenom situace v daném místním zboru, ako je to typické pro první a druhý listalonickým, ktoré sú eschatologické listy a kde je témou těchto listů uh, konkrétní situace ve zboru spolu s tou témou druhého příchodu Ježíše Krista. Kdežto to kromě těch aktuálních problémů, které měl korinský zbor a které tam byly řešeny, řeší list korinským uh, jako jeden z těch soteriologických uh, listů, hlavně situácii mimo uh, zbor, uh, přímo v Korintě, a řeší celkovou situaci v prvotní církvi a to je spor, který uh, je zaznamenán v písmu mezi Pavlem a Petrem, kdy Pavel rešil řešil a cez tyto listy ošetřoval list e, první, druhý korinským, Římanům a galackým po teologický, praktický stránce, aj dobový, aj e, celkový pro dobu celé církve, práve spor anebo konflikt medzi Židy a medzi e, křesťany, medzi křesťany z Pohanů anebo křesťany ze Židů i z Pohanů a medzi Židy, ako takovýma v jejich náboženství, v ktorom byli zastížení Evangeliem, anebo i tí Židy, ktoré sa obrátili ke Kristu, teda spor nebyl jenom medzi neobrácenými Židy a křesťany, ale spor byl medzi obrácenými křesťany z Pohanu a obrácenými křesťany ze Židu, a v tomto sporu se pohybuje napríklad Petr na strane tých vysvobodzených křesťanú, ktorí e, žijí svobodným způsobem uplatňují vítězství a víru v Ježíše Krista ve svojom živote a zároveň lavírují a sú vstržení e, práve tým náboženským pohledem e, židovským na spásu v Kristu. A do tohoto padnul i Petr z mnoha Židy z Jeruzalemského zboru, kdy chceli jednoduše na křesťany z Pohanu nanutit starý způsob vyznávaní víry v Boha, židovský spôsob dodržovaním zákona, kdy chtěli k víře v Krista nebo k spáse přiřadit nutnou podmínku v jistých směrech dodržovat e, e, zákon a podmiňovali spásu nejenom vírou v Krista a milostí spásonosného díla Ježíše Krista, ale podmiňovali to i různými e, e, výklady a způsobem života ve víře starozákonního žida, ktorý takhle nasledoval pána. Nebyl problém, aby starozákonný spôsob života byl praktizován židem, kresťanem. Problém byl, ak títo praktiky nanucovali na kresťany z pohanu, anebo ak podmiňovali spásu dodržovaním niekterých z týchto spôsobu života vyplývajícího z dodržovaní zákona. Tehdy Pavel sa otvorene proti Petrovi postavil a řekl, že ty Petre žiješ pohanským spôsobem, pretože si poznal svobodu v Kristu a viedel si, že sa to nedá ani dodržať, ani tým človek nemôže byť spasen. A ta, tento veliký problém je řešen a uh, uh, nese ho anebo ho ošetřuje první, druhý list korinským, galackým a list Rímanum, soteriologické uh, listy a Uh, tento problém provází Apoštola Pavla uh, v konfliktu s Židy v synagogách po celém uh, uh, římským světě, po celé diaspoře uh, a uh, uh, z Jeruzaléma vycházejí uh, Židé do materského sboru v Antiochii a ovlivňujú napríklad Barnabáše, uh, týmto videním uh, taky byl tým stržen aj uh, Petr. a tento konflikt e, hodne ovlivňuje aj e, obsah e, listu, e, prvního listu korinským, ktorým sa e, my zabývame. Pavel v 60. letech byl na vrcholu svých duchovných i fyzických e, síl a toto všechno vidíme, jeho čistotu, sílu, oduševnenosť, e, nasazení, horlivosť, E, ostrost e, videní, moc boží. Toto všechno vidíme v, e, v týchto soteriologických listech a hlavne v prvním listě Korinským, kde centrum e, zaměření e, tohoto listu, je na ukřižovaného a z mŕtvych vstalého Krista na kríž, na ukřižování, na zjevení o tom, čo to znamená prakticky život v Kristu, čo to znamená spása, ktorá pochádza z moci Boží, ze zjevení, z milosti, z vykupiteľského díla Ježiše Krista toto uh, by som uh, řekl k úvodu a postupne poďme více hlobieji sa približovať uh, k prvnímu uh, listu uh, korinským až do jeho obsahu uh, přes geografii uh, tohoto města, přes charakteristiku města, přes dobu založení zboru, přes dobu napsání prvního listu, uh, přes uh, charakteristiku korinského zboru až k samotnému obsahu a dôvodom, prečo apoštol Pavel e, napsal, toto e, dneska e, probereme. Takže e, mesto Korint, jak som už řekl, bylo veľmi významným v celé e, římské říši a, e, tom, tu, e, v, i v Pavlový dobie. A tomuto významu e, e, prispielo jeho geografické položení a samozrejme jeho slávna, obrovská histórie, ktorá sahá stovky a tisíce let až za dobu Apoštola Pavla. E, celé dnešní Řecko v tom antickom svete e, bylo e, nazývano Achája, anebo bylo rozdeleno dnešní Řecko na severní část, ktorá byla Makedonie a jižní část pevnina, ktorá byla Achája a tá byla spojená takzvaným Istmosem, istmo, istmickou e, šíjí, e, takovým úzkým pásem pevniny, která spojuje pevninské řecko a s Peloponeským polostrovem. A tato, tento úzký pás uh, e, ktorý spojuje e, sever s jihem anebo i jižní čas pevniného řecka s Peloponézem a e, sever jich, je spojnice medzi Peloponeským polostrovem, nejižnejší časti dnešního Řecka a e, pak jižním pevniným Řeckem a severním e, Řeckem dnešním e, starobilou Takhle byla ze severu na jich spojnici ta Istmínska šíje a směrem východ-západ bylo moře, moře a e, tento úzký asi 6 km široký pás Byl spojnici, jak jsem řekl, mezi severem a jihem, a na levo a napravo na východ a na západ bylo Středozemní moře a východní čast byl tzv. Sáronský záliv. A západní část byl Korintský záliv. A v této západní části na pobřeží šíje ISTMOSu a Peloponeského polostrova, jeho severní části, bylo zasazeno pod velikým kopcem, ktorý se jmenuje Akrokorint, pod velikou pevností město Korint. A toto postavení bylo velmi významné v historii, v tom, jak sa vyvíjela historie Korintu. Toto ovlivnilo historii tohoto města nejvíc, protože v mnoha ohledech Uh, bylo toto město centrálním anebo křižovatkou jak námorných cest z uh, východu na západ, ze západu na východ, tak po pevnine ze severu z Řecka směrem na Peloponés a z Peloponézu směrem na sever, protože v té starobilé době na Peloponéském polostrově byly ty hlavní městské státy. Celkovie bylo na pevnině a na Peloponézu možná 31 a možná i více městských státov, Medzi tých hlavní velice známe, patrí Troja, Ateny, e, Téby, Korint, Sparta, e, Mykény e, a mnoho menej známych, ale e, v tých dobách e, taky hrajúcich e, významnou roli. No a Korint samozrejme patrí medzi ne a patrí medzi ne preto, o čom teď mluvíme, kde přesně se nacházelo lodě, které přicházely z východu ze Saronského zálivu, tak aby neoplouvali středozemní moře celý Peloponnes, když šli z Fenicie, když šli z Turecka dnešního, teda z Malé Ázie, od Troje cez Efes až po Míru, po ten spodek Turecka, všechny títo lode z Kypru, z Fenície, z Izraele, z Egypta, z Alexandrie, všetky títo lode, aby nemuseli podplovať a z ostrovu Egejského moře, Pelopones, tak šli přes Sáronský záliv a dostali se k istmi, Ší, kde byla takzvaná uh, vybudovaná uh, příma cesta uh, přes uh, tuto ší, která měřila 8 km, byla vydlaždená velkými kameni. A po těchto kamenech po této cestě přetahovali tí korinští uh, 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 námořníci nebo tí, ktorí e, e, v přístavu v tých docích pracovali, tak pretahovali po tý kamenné ceste, ktorá sa menovala Diolkos, lode z Sáronského do Korinského a z korinského do Sáronského zálivu na takových dřeviených saních. A toto všechno správoval e, centrálne město Korint, ktoré mělo kolem sebe vestnice. Jedna byla e, Istmos, druhá byla byli Kanchré a třetí byla Lechajon. Na U Korintu byla vesnice Lechajon. přímo u tej cesty a na druhej strane u cesty a zálivu byli Kanchré, v ktorých byl taký založený zbor, o kterém nám Biblia taky vydáva svedectví. Toto je umístnení geografické mnesta Korintu a veľká pevnosť na vysokánském kopci, ktorý sa menuje Akrokorint, byla nad tým Korintem, ktorý pod týmto kopcem byl postavený za Apoštola Pavla. Podľa mytológie založil mnesto Korint potomek boha Hélia, ktorý je bohem slunce a toto súvisí s tým, že egyptiané uctívali Boha Slunce velice intenzívne a proto mnesto Korint mielo silnú vazbu na Egypt, o tom e, si nieco málo řekneme e, e, pozdeji. E, druhá legenda byla, že e, e, mnesto Korint založil e, e, založila bohynie Efíra, ktorá bola potomkem e, Titána Okeána a táto, e, po týto Efíre e, e, zdedil, zdedil, anebo dostal mnesto Korint e, i svůj název a v antické dobie vystupoval pod iménem e, Efíra a z tých řeckých bájí e, sa e, traduje, že králové, ktorí pocházeli anebo vládli nad Korintem, tak pocházeli od e, známeho e, postavy Sisyfose e, v řeckých bájích, anebo s Korintem je e, pojený i Jázon, který byl vůdce legendárních argonautů a e, který tam zanechal svoji manželku e, Médeu. E, Korintiané jsou také Homerem spomínaní u trojské války, které se účastnili a kde pomáhali svými vojáky a kde pomáhali svými lodiami. Tolik stačí k mytológii a teď poďme k histórii mnesta Korint. Toto projdeme teď na přednášce stručne a přehledne a trochu podrobnej je to potom uvedeno, rozepsáno v skriptách, ktoré Uh, určite uh, máte nebo budete uh, mít uh, k dispozícii. Teda uh, mesto Korint uh, bylo založeno niekdy velice dávno až na přelomu 3. a 2. tisíciletí pred Kristem, uh, to znamená od dnešní doby 4 a více tisíc let dozadu, to je ešte pred uh, Abrahámem, potom je asi na tisíc let uh, o něm zmínka ne, uh, uh, a o tisíc let e, později, to je kolem e, tisíc pred našim letopočtem, kolem krále Dávida, práve obsadzují Peloponé Dórové, To e, e, území Řecka a západného pobřeží Turecka e, obývali pred e, e, dnešnými řeky a tými zjednocenými antickými e, e, řeky, e, Pelasgové, pôvodní obyvatelé, a týto e, byli asi tisíc let pred Kristem e, podrobení Dórum Jónum. A Dorové a Jónové sú predci tých známych antických řeků, Makedonců, Tí sú trochu e, e, iní ako tí dorští a jónští řekové. Takže Dorové obsadili Peloponnes, obsadili také Korint a Jónové ty obsadili pevninu, ty sú spíše vázaní k Atenám a Dorové sú vázaní k Sparte, ke Korintu, k Mykénám a k tým dneským státum, ktoré sú na Peloponeském e, polostrovie. V dobie e, Mikénců, to je z tých 3 e, až 3,5, e, dokonce 4 tisíc e, let e, pred Kristom, e, Kristem, ktorí byli ovlivnení kultúrou skréty, mínojskou kultúrou, to je ešte starší kultúra, to je 4000 let pred Kristem, to je za doby pelištejcu na území Uh, uh, Izraele, ale až uh, v tí, uh, úplne dozadu doby, až, až Jozua, až když uh, prišli Izraelci uh, uh, z Egypta, tehdy uh, byli v, v, v stredomoři silní Mínojci a potom o tisíc let za Dávida to byli Mykény, uh, jeden mestský stát na území uh, uh, Peloponéze z tohto vlivu byl vyzdvižen Korint a jeho sláva ako mneského státu vrcholí niekde v polovine 7. století začína a nejväčší vrchol je od poloviny 7. do poloviny 6. století, když je tam dynastie tyranu, kypselidu tzv. a periandres, je nejväčším králem a to je spojeno s tým akrokorintem, s tým obrovským hradem, s tou pevností, ktorá je nad tým antickým korintem. Korintos môže znamenať vyvýšený vrch kvôli tomu akrokorintu, anebo môže také znamenať takový zářící nebo povýšený, takový svíticí môže znamenať niečo, takového vznešeného, súvisí to s povýšením, alebo aj s píchou, alebo s nejakým topem, s vrcholem, s nejakým osvícením, alebo s nejakou veľkou kvalitou, co samozrejme Korint potom i do budúcna charakterizuje. Po týto nejväčší sláve mestského státu, kdy Korint byl Vele významný svojí korinskou keramikou, tzv. Tí korinské vázy, kde sú malované na černým pozadí vyrývané postavy, tak títo korinské vázy anebo korinská keramika byla známa v tehdejším celým tom helenistickým řeckým sviete. A tu už máme druhý dôvod, proč Korint bohatnú. Teda první je geografické E, položení a e, tá medzinárodná lodní e, doprava, ten tranzit, tá obrovská križovatka, či už po pevnine severých, alebo východ západ po A druhá vec je táto známa e, e, korinská e, keramika. Potom nastupujú e, mneské státy, e, ako Atény Sparta a boje medzi nimi, kde e, podrobnosti najdete v skriptách, jak se Korint přidával někdy na stranu Atén, někdy na stranu Sparty a e, strategicky a takticky e, bojoval. A to velice ovlivňovalo historii Korintu. A když byl oslabený e, tak, jak byli oslabení e, Atény a další. Sparta, městské státy na Peloponezu a na jihu Řecka, tak tehdy zesiluje na severu Makedonská říše a Filip II, otec Alexandra Velkého, v čtvrtém století podmaňuje celé Jižní Řecko s Peloponezem i s Korintem a v Korintu je velevýznamná posádka vojenská, v dobie toho Řecka pod vládou Alexandra Veľkého Makedonského, tak tehdy je velice silné vojensko-politické centrum v Korinte. Potom zase taktizuje Korint v tom vývoji tých řeckých státu medzi Tébami, Aténami a Spartou a už sa pozvedá Římska říše a kolem, kolem roku E, 146 před Kristem, když v Izraeli napríklad jsou ty makabejský, tak tehdy římská říše poráží Korint, který se e, e, vyhraňuje proti Spartě a Sparta už je spojenec s Římem a tehdy je Korint, tento starobilý antický Korint je úplne zdecimován, e, zrovnaný z, ze zemí a táto starobilá doba slavná Korintu končí, kde uh, úplne mizí uh, mnesto aj z jeho obyvateli a až v roku 44-46 uh, Julius Cezar znovu zakládá mnesto Korint a když ho zakládá, tak do mnesta Korint prichádzajú obyvatelé ktorých pôvod je v osvobozencích, bývalých otrocích z římské říše a mesta Rím. Potom sú to vyhnaní Židé z všech možných koutů Rímskej říše a taky z mesta Rím, co nachádzame i v Božím slove. A potom sú to i pôvodní obyvatele ře Řecka. A tenhle ten mix obyvateľ obyvatel a další, ktorí tam prichádzajú, kvůli slávnej histórii a znovu geografickému položení e, města, čiže e, se tam stiehujú egyptiané, feničané, židé, izraelci, e, e, vš, e, vš, obyvatele všeho toho, e, všech těch ostrovů, jako je Kypr, Kréta, e, Samos, Rodos, e, potom z Afriky, z Kartága, z Tuniska, ze Sicílie, potom z Balkánu, z Albánska, z Říma, e, všechny títo národy z Turecka, e, toho e, zadního, e, všechny e, tyto národy se znovu začínají zhromažďovať a tvoří tenhle ten mix, který ovlivňuje e, celé e, společenství e, v Korintě. Potom je i e, popsaná v skriptách histórie e, po pádu římskej říše až do dnešní doby, ale to si pročtete v skriptách tolik k histórii mnesta stačí. teda Jeden vrchol je niekdy kolem roku 550 za Periandra v tý starý antický dobie. A potom je druhý takovým vrcholem za Alexandra veľkého, kolem roku 330 až po dobu 250, až kdy byl Achajský spolek a v něm byl Korinský městský stát, až po 146, kdy byl táto druhá slavná doba taky zašla a mesto bylo zboženo a třetí je v té římské říši založené město Juliem Cezarem, ktoré sa vyvinulo o ďalších 100 let. Tam prichádza apoštol Pavel a to je už ten typický Korint, do ktorého je psaný líst Korintianum. Poďme k tomu mnestu Korint. Co to bylo za mnesto? A teď už mluvíme o tej dobie za apoštola Pavla, anebo když už patrilo do římské říše. Tak, jako bylo předtím významným městským státem, tak bylo hlavným městem uh, provincie Achája, teda celého toho Řecka, o kterém do doposud byla řeč, tak Korint bylo jeho hlavným městem. Atény nebyly tehdy hlavným městem, taky už i největší sláva Atén byla z té antické doby kolem toho 5. 6. století e, pred Kristom a v době apoštola Pavla bylo Korint e, významnejší o mnohé významnější město, jako e, byli e, samotné atény. Byl tam mix, bylo to velice kozmopolitní, internacionální e, e, město ktoré by sme mohli přirovnat k New Yorku, k Londýnu, k Páříži, nebo k Las Vegas, anebo k mixu těchto miest, pretože tam byla nejenom koncentrácia obyvateľ z celého sveta, ale byla tam obrovská helenistická, řecká, rímska historie a samozrejme všechno, co sa k tomu pojí. V dobe Apoštola Pavla bylo mesto Korint, jak som řekl, po Římu nejvýznamnejším a pravdepodobne nejlidnatejším. Jeho počet obyvatel bylo možná 750 tisíc, to je možná tři čtvrtiny z milionového Říma a 500 tisíc bylo otroků a okolo 250 svobodných e, občanů nebo cizinců, kteří pobývali e, ve městě e, Korint. A e, e, toto město e, v době e, Apoštola Pavla e, bylo koncentrací všeho toho, co e, tehdejší alebo dosavadní svět e, vynašel a, a co obsahovala Římská říše. Korint v tej dávny antický dobie napríklad uh, uspořádal ty istmíske hry uh, panhellenistické, to znamená, kdy všichni řekové chodili na sportovní hry do Korintu, ktoré byli na úrovni olympijských uh, her, jen olympijské hry se stali pak slávnejší a v dnešní době sú som slávnejšími ako Tito a ešte byli jední neviem v ktorým meste na pevnine. Nero císař chodil na tieto hry do Korintu a Korint v mnoha ovlivnil celý eh, tehdejší eh, sviet svet a ovlivňuje ho svoji histórii, filozofii a to, co sa tam odehrálo až do dnešní doby. Proto je v Biblii z duchovného pohledu tak významné, tak obsáhle sú so v listy korinským a všechno, co sa odehrálo v rámci novozákonní služby, v rámci zakládání zboru v Korinte, ktorý byl jeden z prvných kresťanských zború v pohanském sviete a na kterém bylo ukázano strašne moc ohledne prvotní církve a problému, ktorým čelila prvotní pohanská církev. V Korintu žili lidé, ktorí si to mohli dovoliť. To město bylo veľce nákladné na život, veľce drahé a, jak som řekl, koncentrovalo veškeré bohatství, umnení, viedu, filozofii, léčitelství, a náboženství a bohy celého helenistického svieta. Dva hlavní chrámy, ktoré byli v Korintu, tak to byl Apolónov chrám, ktorý byl dole ve mneste a hore na tom Akrokorintu, na tom hrade, tam byl ten Afrodidín chrám, kde sloužilo tisíc prostitutek, knežek, bohyne Afrodita v tomto chrámu a sem do tohoto mesta chodilo za e, týmito sexuálnymi službami ľudia e, z celé Římskej říše, z celého svieta. Chodili tam za obchodem, za zábavou, za rozptýlením, za uzdravením, za pozvednutím e, v životný úrovne a za týmto e, hýřením, e, e, ako napríklad chodí lidé do Las Vegas, anebo do Amsterdamu, to znamená, že bylo to město. niektorí badatelé říkají, že to bylo tržištem veškeré, veškeré rozmařilosti, rozpustilosti, neřestnosti celého Ríma. A týmto byl napríklad ovlivňován Rím a samozrejme římský lidé vzlíželi a brali si vzor a příklad z Korintianu a Korintiané byli velice hrdí, pišní na to všechno, na tú koncentráciu všeho, všech výdobytků a všeho toho, čím pulzovala Římska říše. Takže Bylo to, bylo to velice převrácené pohanské město, ale ne jenom převrácené pohanské římské město, ale pišnilo se něčím, co charakterizovalo veliký luxus, bohatství, úspěch, rozhledenost, nádhled, proste Korintiané mieli úplne všechno. Kto sa uchytil v Korintu a stal úspešným v Korintu, tak prakticky miel všechno, co k životu na týto zemi potreboval a co sa na tomto sviete jednoduše e, dalo dosáhnout. Takovouto e, charakteristiku miel e, Korint v tý dávnej doby, pokud znáte napríklad e, e, ten film Troja, kde vystupuje Achilles, tá typická Uh, uh, helma, tak tá je, to je Korinská helma, byla vyvinutá v Korintu. Korint dal architektonický uh, sloh uh, a ovlivnil architektúru, byli tam koncentrovaní architekti a tí, ktorí stavieli uh, stavební prúmysl. To znamená, že v histórii v dávne na tom Peloponézu byl vytvořen ten tzv. dorský sloh a ty sloupy měly zakončení tzv. dorskou hlavicou, ktorá byla velice hranatá a taková strohá, co charakterizovalo napríklad život Spartianů. Jónové, ty, ktorí bydleli na pobřeží Jónského moře, jižní časti Egejského moře, Tí, ktorí e, sú predci e, Ateňanú, tak tí byli taková, tá, e, ten sloh byl takový harmonický a měl takové dve kudrlinky e, na hlavie toho sloupu, ktorý je typický pro ten jónsky e, sloh a tá harmonie, vyváženosť vázaná tým filozofom a k mestu Aténám títo ovlivnili tým jónským architektonickým slohem a potom prichádzajú Korintiané s korinským architektonickým slohem a tá korinská hlavice tých slovpu je velice taková pestrá, rozmanitá, bohatá a toto charakterizuje korinský sviet, korinské mesto, korinskou históriu, bohatosť, vyvýšenosť, povýšenosť a koncentraci veškerého bohatství a dovednosti celého toho řeckého svieta. Takže vidíte, že mluvíme e, o niečem, e, co je centrem, jádrem e, korínskeho svieta e, anebo, anebo antického, helenistického řeckého svieta. A Korint ovlivňuje týmto e, dlouhé stáletí nejenom římskou říši, ale ovlivňuje celý svět až do dnešní doby. V té době například vznikly dvě příslovy, to znamená, že když se řeklo, že někdo žije jako Korintian, tak žije velice, dneska by sme mohli říct, že je závodov a žije velice rozpustilým, velice takovým bohemským anebo, anebo zhýralým způsobem života. Tehdy například v těch hrách bylo témnež nebyla hra divadelní, kde by sa na jevišti neukázal Korinťan. a Korintiana poznal každý tak, že prišiel Opilý, čiže Opilý Korinťan je obrazem, obrazem Korintiána z práve z doby Apoštola Pavla. Ďalší viedci, ktorá... Teda sme řekli, že je to architektúra, řekli sme, že je to keramika, řekli sme, že je to geografické postavení, strategické postavení a koncentrácie toho bohatství a všeho, co vydobil helenistický, potom rímsky sviet až do dnešní doby. A to bohatství ešte charakterizuje, že od té doby sa říkalo uh, takové uh, uh, pořekadlo, že nekaždý uh, môže uh, jít do Korintu, uh, ne každý môže uh, žiť v Korinte. T teda uh, nákladnosť života v Korinte pro jeho viehlas, bohatství a uh, uh, to, čím sa uh, pišnilo a charakterizovalo, bylo svietoznáme a bylo to jedno proste sviecké, vyvýšené, typické luxusní mnesto. Teda toto je mnesto Korint. Takhle vypadalo v dobie Apoštola Pavla. Stěhovali sa tam obchodníci z celého Středomoří. Stehovali sa tam, stěhovali se tam filozofové, viedci, lékaři, knieži, proste Korint pojímal veškeré společenské dení, sportovci, v Korinte bylo k máni úplne všechno a samozrejme byli tam chrámy všech bohů, včetne egyptských bohú a všech eh, tehdejších eh, uctívaných bohu, jak eh, řeckým, tak potom eh, římským světem. E, v tomto městě eh, založil apoštol Pavel zbor a založil ho na svoji druhý misijní cestě. A to, že došlo a jak došlo k založení eh, korinského zboru, je velice zvláštní, protože eh, Pavel eh, neplánoval, a druhou misijní cestu tak, jak ji máme popsanou e, v Biblii. První misijní cesta byla uprostřed dnešního Turecka v Malé Ázii, v té tzv. Galácii. A když e, skončil Pavel první úspěšně misijní cestu, tak se vydal kolem roku e, e, 50 na svoji druhou misijní cestu a chtěl projít tou galackou krajinou e, e, smerom na západ a na pobřeží západním Malé Ázii dnešního Turecka, tam, kde je e, tých sedm zborů ze zjevení Jána, Efes, Smyrna, Pergamon, Laodicea, Tiatýry, e, Filadelfie a e, Sardy, sem chtěl jít kázat evangelium a rozšířit směrem na západ e, tu svoji, službu. A čteme, že když tam přišel do Azie, tak svatý duch im zabránil kázat evangelium. Tak se otočili směrem na sever, šli uh, do takzvané bitýnie, ani tam nemohli, ani směrem na severovýchod do Mízie. A když tam nemohli kázat Boží slovo, lebo ani tam im Kristův duch nedovolil, tak se otočili směrem na jiho západ a na pobřeží v Troade, to je v té historické tróji. Tam e, se e, ubytovali a spali. A když Pavel spal, tak dostal sen, kde videl toho Makedonce. Který, e, s, e, mu říkal jim pomôže. A když sa zbudili, tak čteme, že toto vyhodnotili jako vedení od pána, že mají projít e, tým. E, Egejským môžem na pobřeží Evropské právě do Makedonie, do té krajiny, odkud pocházel ten muž, který je prosil o pomoc v tom snu když se zbudili, tak je napsané, že přímo hneď šli, protože tehdy Apoštol Pavel ve vedení svatým duchem věděl, proč tam nemohl kázat a proč ho vede dále. A zakládá v hlavním centrálním meste Makedonie zbor ve Filipách a potom ho svatý duch vede a on rozumí a jde ze severu směrem na ich celým řeckém, cez Berou, Tesaloniky, Atény, zanecháva Sílase, se, a Timotea v Beroji a v Tesalonikách a čeká na ne v Aténach. Tam zviestuje slovo, to známe ze skutku Lu, A když tam neprichádzajú Silas a Timoteus, tak odchádza do Korintu a čeká na nich v Korinte. A po istý dobie prichádza Pavel Timoteus s Silasem do Korintu. Tu sa Apoštol Pavel, Potkáva s Aquilou a Priscilou a píše sa niekdy rok 50 našeho letopočtu a rok predtým Klaudius vyhnal Židy z Ríma a dva, židovský pár manželský Aquila s Priscilou prichádzajú do Korintu. Tam sa s nima potkáva Pavel a kým čeká na Silase a Timotea. Tak bydli u nich, ší spolu stany, lebo je to stejná živnosť, ktorú e, má Pavel ze svojej domoviny z Tarzu a ktoré mají e, priscila s e, Aquilom. A u nich e, e, žije a chodí po sobotách do e, synagógy kázat e, evangelium, až kým nepřijde síla s Timotém. A tu je niekoľko zajímavých Pavel je nejdále, jak kdy zašel ve svých misijních cestách, pokud nepočítame čtvrtou závěrečnou cestu, kdy skončil v Římě a pokud nespekulujeme, či byl v Hispánii nebo ne, tak byl směrem na západ nejdále na své misii, kromě štvrtý cesty, když už se odsad nevrátil z, z Žíma, tak byl práve v Korintu a tam byl zatažen. On chtěl veľmi velice daleko, až na západním pobřeží Malé Azie, ale šel o mnoho dále, vedený svatým duchem a e, druhá misijní cesta neplánovane už byla cestou e, e, Evangelia, ktoré běželo velice rýchle po Európie, po Řecku až do centra celé Acháje Řecka a to je Korintu ktorý miel takovéto postavení. a tam když je a vidí aké sú poměry toho mesta medzi akými pohany žije tak Apoštol Pavel znovu intenzívne chodí do synagógy, jenže Židé v Korintu sa bovřili proti Pavlovi a v tý první etapie, kým je u Aquilu a Pristilu, sa skoro nikto neobrátil. A když prišiel za nimi e, síla s Timotém, tak sa e, e, stiehuje Apoštol Pavel do domu Tita Justa a tu začína kázať Evangelium a v zápieti sa obrací Krispus, predstavený tý synagogi, ktorá sousedila s domem Tita Justa a tu sa začalo obracať v týto druhý etapie, ktorá trvala 1,5 roka, obrovské množství e, Korintianu a nastalo v Korinte obrovské probuzení, co samozrejme v Židech, to, že sa obrátil v predstavený synagogi a veľké množství e, Korintianu, tak e, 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 pôsobilo na Pavla obrovský tlak. První byl tá obrovská pohanskosť mesta Korint a to zvrácení. Za chvíli sa dostaneme k tomu, že čím je charakterizovaný list korinským, kde je vidieť veľká eufória apoštola Pavla v tom, že Pavel byl úplne únešen, že i Korintiané sa obraceli. Oni mieli všechno, byli komplet ponoření v totálnom pohánství v totálnym rozporu s písmem, čiže to, co odmítali Židé a židovský svietonázor ako helenizmus, tak to Korint naplno rozvinul a když Pavel videl, že se obrace i Korintiane, tak miel asi takový postoj, že ejhle, dokonce i Korintiane, i Korintian se môže obraceť. A toto veľké e, probuzení. Proto šel Pavel e, k Židům, lebo videl, že e, jaký sú to pohané. Čiže mohli by sme říci, že do isté míry to bolo silné kafe, aj na Apoštola Pavla, s čím se potkal v Korintu. Už víte, že v Aténach sa jeho duch velice rozniecoval, když videl tú koncentraci tých chrámu a tých božstev. A v Korinte nebylo jenom to samé, ale Korint pulzoval ako jádro, srdce celého tohoto svieta. Čiže bylo to o mnoho silnejší ako v Atenách, ktoré tehdy nemieli až takovýto význam. A když videl, že i tí Židé odporují v tých synagogách, tak tu sa Apoštol Pavel znovu když prichádza Timoteus za Silas, tak sa začína naplno venovať kázaní Evangelia v domne Tita Justa. Už nechodí jenom po sobotách do synagogy. A když vidí, že Židé odporujú, tak sa definitívne znovu obrací a rozhoduje sa, že je to tak, že ide kázat jenom výhradne zaměřený na prvním míste na Pohany. A toto udelal předtím na první ceste v Pisické Antiochie, kdy to pochopil, že on je výhradne prvorade a apoštol pohanu. A tu, když e, přišel Timoteus se Silasem, tak to udelá po druhé a velikou roli tam znovu hraje sen, kdy se mu zjevil pán a říká mu ve, ve snu, osobne se mu zjevuje pán a říká mu, že ať se nebojí, a že mu nikto nesáhne na život a neublíži. A v tom, čo mu říká pán, vidíme, čemu tam Pavel čelil, že skutečne sa obával o svoj život, protože to probuzení, to obrácení Korintianu vypúsobilo obrovské pnutí v tomhletom meste, ktoré vyvrcholilo tým, že Židé se zbovřili a podali žalobu u Galia, ktorý byl v roce 51 52 místodržiteľem práve hlavou celého Korintu a tým pádem celého Řecka, celé Acháje, dosadzený z Říma a jeho bratrem, alebo Galio byl bratrem Seneky, ktorý byl osobným filozofem, učitelem samotného císaře Nera. A pred tohoto byl žalován Apoštol Pavel a v Korintu byla Béma, súdište, veřejné plocha na které na té bémne, na tom řečništi mohl mluvit vždycky jenom někdo, kdo měl vplyv ve městě anebo kde se provádil soud. A tady byl obžalován a měl být souzen apoštol Pavel. Tam se připravoval Pavel, že tam promluví, jenže Galio, tento spor jednoduše utnul. A v podstate na jednej strane pomohol Pavlovi, aby dále mohlo byť kázano evangelium, pretože pán řekl, že káš smiele, lebo má mnoho lidí ešte v tomto mieste. A na druhej strane Galios, tý atmosféry mesta a čím e, uh, uh, Korin žil, proste jednoducho zatlačil uh, cirkev, uh, ako by do undergroundu, mimo, mimo uh, hlavné dení uh, v tomto uh, meste. Čiže na jednej strane to Pavlovi pomohlo, pretože sa nemusel ani obhajovať a tehdy uh, uh, řekové byli Sostena, predstaveného synagogi, které, o kterém potom čteme, že se také obrátil, čiže to už je druhý predstavený synagogi, který se v tomto údobí medzi rokem 50 a 53, kdy Pavel založil zbor v Korintě, obrátil a pak čteme třetí etapie, že po tomto soudu ešte za mnoho dní Apoštol Pavel kázal, uh, uh, slovo v Korintě, kde jednoduše Galio, ktorý řekl, že ak sa vy máte spory o jména z vašeho náboženství a o vaše účení, to si vyriešte medzi sebou. Toto ukazuje, že stále církev i v Korinte, kde byla hlavní časť tých, ktorí byli ve zboru pohané, tak bylo tam i mnoho židů a křesťanství bylo ešte stále chápano jako jedno z vietev židovského náboženství. A tu musíme říct, že se píše rok 50, 53, to znamená, že to je od zmrtvých staní Ježíše nějakých 20 let. 20 let sláví křesťanství v Korintu, 20 let běží evangelium po světě, takže je velice mladé, a na korinským zboru a na všem, co je o ňom popsáno a co čteme o ňom v písmu, vidíme zakladání církve v pohanském e, sviete, vidíme zakladání e, církve v vrcholným pohanským mneste anebo e, pohanským e, sviete. Takže e, obrátil sa i druhý predstavený e, synagogi Sostenes a... Uh, uh, Pavel ešte za mnoho uh, dní uh, mluvil v korinským zboru. Trvalo to asi necelé 3 roky a niekdy na konci roku 53 odchádza zpátky do svého materského zboru přes Efes uh, anebo uh, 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 přes Efes, uh, Syrii, Antiochii, ide do Jeruzalema a vrací sa zpátky do Antiochie. A tu na konci tejto cesty sa Apoštol Pavel necháva ostríhať si hlavu v Kanchreách, kde byl zbor, kde byla fojbe diakonkou ve, zboru. A když sa necháva ostříhať, lebo měl slib ako Nazarej, tak toto nemuselo význam, výhradne znamenať, že byl ortodoxným Nazarejem, vyznávačem nazarejského spôsobu židovství ale toto nazarejský slíp patrilo uh, uh, patřilo uh, k tomu, kdy se vracel Žid z pohanského světa, z diaspory do Jeruzalema, do svaté země, Erec Izrael a do svatého města do Jeruzalema, tak sa častokrát z toho dlhého pobytu v pohánskym nečistým sviete očisťoval podobne ako nazarejským slibem, kdy si oholil všechny chlupy ze svého tela. To samé platilo na nazarejský slib, na návrat žida z diaspory a na to, když byl malomocný človek, tak si oholil veškerý chlupy na svým tele. Toto znovu ukazuje, že po tých třech letech Pavel, ktorý měl zjevení, o židovství, o pohanství, o živote v Kristu, tak udelal rituálne, duchovne takovýto očišťující krok, ktorý následne opakoval potom, jak to známe v Jeruzalemne. To znovu dosvědčuje to, že jak veľmi sa namáhal, jak byl unaven, v nečistom prostredí, kázal slovo a zároveň, jaká síla, jaké pomazanie na Pavlovi musela byť, když v Korinte založil zbor. O korinským zboru je řečeno uh, uh, v tom liste, že ne urozených je mezi vámi, ale když uh, uh, čteme ne tak to nemůžeme chápat tak dva nebo tři, lebo jak jsme řekli, Korint byl metropole, to znamená ne v ve obrovském městě. tam bylo 250 tisíc svobodných občanů a z nich, z ty nejchudobnější části svobodných, se skládal zbor, tak obrovskou část těch uh, lidí, vlastnilo otroky a ty byli takí součastí zboru. A my vidíme, že v korinským zbore je fojbe, ktorá velice posluhovala pánovi a s ktorou samozrejme sloužil Pavel aj v Kanchrea, kde založil zbor. Vystupujú tam dva predstavení synagógy, Crispus a Sostenes. Vystupuje tam také uh, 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 Justus, uh, Titus Justus, který, v ktorom domne byla církev a, a premyšlejte, když v 250 tisícovém Efezu, kde sa střízlivý pohľad odhaduje, že bylo 40 tisícový zbor, tak kolik lidí bylo v 750 tisícovým korintu. A co z toho znamená, že nemnoho je medzi vámi urozených? To mluví o pomneru medzi temi otroky a tými nechučími ze svobodných a potom tých nemnoho urozených. Ale máme tu dva predstavené synagogy. Máme tu lidi, v ktorých domnech byla církev. Gaius, o ktorém je reč v liste Žimanum, že v jeho domne je cirkev, Titus Justus, další Chloe, v jejím domne také byla v Korintu církev, potom tu vystupuje Erastus, o kterém máme záznam, že byl správcem pokladný městské v Korintě a o kterém v Korintu najdete u divadla podlahu, v ktorej je vyrité jméno Erastus a nápis, že práve Erastus nechal vydláždiť tú časť divadla a za to si získal ve mneste pozícii sovce, ktorý řešil nejaké spory lidí, občanú mnesta Korint. Tento byl také služebníkem Apoštola Pavla, je tam Aquila s prisilou, je tam spomínaný také Štepán, Achajkos a Teď si nespomenu toho třetího, který přišli z Korintu za Pavlem do Efezu, a nemůžeme zapomnieť, že pravdepodobne sloužil v korintu aj Petr a jistě tam sloužil Apollo, který tam přišel z Egypta. Títo všichni nemho urození a další lidi charakterizují. A tenhle ten e, zbor e, v Korinte a zbor v Korinte je charakterizovaný samozrejme i tým obsahem a tým nosným anebo prvotným e, problémem, ktorý e, v korinském zboru e, vyvstal a ktorý je řešený aj v tom e, prvním liste korinským a ten problém, ktorý e, e, je tam řešen, je práve to rozdelenie. V korinským zbore pravdepodobne e, poprvé bylo ukázano rozdelení v církve a rozdelení, s ktorým dále církev žila a dále sa rozvíjela, fungovala. Proč sa tak stalo? My už víme, že korinské myšlení, hlava je velice pestrá, bohatá, a Korintiané předtím měli na každou oblast svého života, jako všichni řekové, své božství a uctívali všechny bohy a chceli v podstate všeho, všechno. měli všechno, kromne Krista. Když prišiel apoštol Pavel, tak mluvil o muži, ktorého Bůh uznal za soudce celého svieta a tohoto Krista po asi 18 letech od ukrižovania z mŕtvych stání Ježíše donesl do Korintu. Korintiané měli všechno a teď poslouchali zviest o Božím synovi, o Ježíši Kristu, oproti Afrodite, Apolonovi, všem ostatným bohům a oproti tomu, že Korintiané si zakládali na bohatství, na pestrosti a bohatosti jejich životu. Nic jim nechybělo k životu, a konfrontuje ich apoštol Pavel s Kristen. A když sa obrátili, znovu zrodili a začal fungovať veľký zbor, tak toto je ich nepromnenené myšlení a toto duchovné pozadí ovlivnilo zbor a oni, když sa začali dívať na kazatele, tak ich začali preferovať, začali sympatizovať s niekým na úkor druhého. Na úkor znamená, že prišlo rozdelenie, ktoré začalo tým, že kto koho preferuje Apoštola Pavla, Petra, Apola, Krista a takovéto pestré pohledy začali vnášať do zboru. A nebyl by problém, že by tíhli k učení, k vedení niektorého z božích mužov v tele Kristovie, ale problém byl, že to, ke kterému tíhli, tak znamenalo, že potupovali toho druhého, nebo ho negovali úplne z tela Kristova. Proto mluví o tele Kristovie tak mnoho apoštol Pavel, že sme údy z, uh, tela Kristova a že kdo boží chrám, vlastný telo Boží, Boží chrám a že sme chrámem Ducha Božího a že sme telem Kristovým a údy tela Kristova. To znamená, že oni sa vedeli tak vyhraniť alebo tak preferovať jedného služobníka, že úplne vynegovali druhého a toto mnelo blízko k tomu, že začali zajedno rúznice ohledne učení, to znamená, začali znášať protichudná učení a to vidíme ne na teológii, ale vidíme to, že začali znášať spolu s křesťanským zjevením, ktoré mimochodom bylo mimořádne v korinském zboru, protože to vychádzalo z jejich náročnosti na duchovní dary. Tí sú tam velice projevení a samozrejme láska Boží, protože velice si zámiloval títo křesťany z Pohanu a poštol Pavel. A toto všechno ten zbor obsahoval, jenže byl obrovský problém, že to rozdelenie a ty rúznice, přinesli to, že Korintiané jednoduše začali znášet pohanské more si zvyky a to, co si z pohanství donesli, začali to vnášať do církve a začali a byli schopní s tým společne žiť. To znamená, poštol Pavel im říká, že ze smilníky se nemají nejenom je ani pozdravovať, ale ani jíst s nema nemají na to, že by měli spolu s nema bohoslužbu. A vysvetľuje, že to se nejedná o smilníky z Korintu, z toho města, protože v tom mieste nebylo možné ani jen maso neobietované modlán, a neočarované a ne pobosorované týmto spôsobom koupiť, taková koncentrácia uctívaní iných bohov v Korintu byla. Ale apoštol Pavel říká, ja vám neříkam, že se nemáte s těmato smilníky míchať a im zviestovať evangelium a získať je do zboru, ale s tými, ktorí si říkají bratry a zároveň začínají pozvolna uvádeť do korinského zboru to, co žili v pohanství, z čeho se obrátili. Čiže Apoštol Pavel im říká, máte všechno, máte známost, máte poznání, máte duchovní dary, ale toto všechno je vedlo k, k tomu, že ich to úplne vylamovalo z Božího království, z, z, ostrého pohledu a z následovaní Krista. Proto Apoštol Pavel říká, že si umínil medzi nemá vidieť nic jedine z mŕtvych stáleho, Krista. Takže takhle Uh, byl, je charakterizován uh, korinský zbor, ktorý je veľmi, veľmi poznačený týmito různicemi, týmto rozdelením a který uh, je poznačen tím, že toto rozdelenie a tyto rozmanité pohledy uh, z, uh, dovolili tomu, aby začali ten starý pohanský způsob života, ty tlaky toho Korintu a toho uh, prostředí uh, vnášet do uh, korinského, zboru. Kdy Apoštol Pavel zakláda zbor do Korintu? Už sme řekli, že to bylo na konci druhý misijní cesty kolem roku 50, kdy ho Svatý duch zavede až do Korintu, kdy sme už řekli, že Evangelium bylo zaneseno veľmi daleko a bylo veľmi mladé a je zapotřebé e, e, říci, že e, potom, jak byl založený zbor, tak list Korinským je psaný. Tak jak sú následne s odstupem času psané listy na ty místa, kde předtím Pavel založil zbory. To znamená, že z Korintu píše listy do Tesalonik a potom na tretí misijní ceste, na kterou vychádza niekde kolem roku 57, tak přichází Apoštol Pavel do toho Efezu, kde chtěl ísť na tu druhou misijní cestu a z Efezu píše list, první list do Korinským v letech 57 a 58, asi o 4 roky po skončení tej druhý misijný cesty, kdy sa z Korintu vrací zpátky přes Jeruzalém do Antiochie. Tu je zapotřebí říci, že když čteme pozorne první list korinským, tak vidíme, že ten první list korinským je v podstate druhý list korinským. V skriptách najdete odkazy v prvním liste korinským, Uh, sú uh, zmínky o tom, že toto vám už píšem druhý list. Takže první list počas tých 3 let, co byl Apoštol Pavel v Efeze, počínaje rokem 57, tak Apoštol Pavel uh, navštívil uh, po druhé Korint, a po tej náštevie, když videl, jak sa rozmohlo smilstvo v korinským zboru, tak im napsal jeden krátky list, kde práve ošetřuje to, čeho zmínku a fragmenty toho prvního listu máme i v tom druhém napsaném liste, teda našem prvním liste korinským. Čiže do Korintu šli tri e, tři e, listy. Jeden první, e, krátky, který se nezachoval, a potom druhý a třetí, teda e, biblické první a druhý list e, korinským. A e, po té návštěvě Uh, Apoštol Pavel uh, po náštevie 2. Korintu, kdy naštívil uh, z Efezu Korint, tak videl to rozdelenie, kde uh, videl ten vliv a uh, tok uh, pohánství do korinského zboru a e, přišel do Korintu, kde cítil určitým spôsobem odcizení. A toto ho vedlo k napsaní prvního e, listu. A potom z Korintu prišli buď z odpovědí, anebo e, čteme v prvním liste korinským, že z domu Chloe prišli za ním do Efezu bratry. A potom prišiel e, Štepán, e, Achajkos a... Fortunatus. Títo tři také z Korintu přišli za ním a říkali im, jaká je situace v Korintu. A tehdy Apoštol Pavel píše druhý list, teda první list korinským, velice obsáhlý do Korintu, kde ošetřuje všechny ty problémy, které jsou obsahem prvního listu Korinským. Teda první vec, na prvním místě se zmiňuje v 3. a 4. kapitole práve o tom rozdelení, kdy každý říká, kdo koho je a dôvod, proč napsal práve i ten první a tento druhý list Korinským je, aby ošetřil toto, pretože Pavel viedel, že ak sa otrhnou, Korintiané od Pavla, ktorý založil ten zbor a ktorý byl pro ne autoritou a nositelem zjevení, ktoré prijali od neho a kvôli ktorému mohli obstáť, proti tým tlakům a prostredí, ktoré v Korintu panovalo, tak měl obrovskou starosť o ne a proto im píše velice obsáhlý list, kde řeší toto rozdelení na prvním míste, pak se zabýva v první šesti kapitolách tými nepořádky, ktoré tam vznikli v rôznych oblastech. Řeší tam celibát, řeší tam smíšené manželství medzi křesťanem, a nekřesťanem vydaj a nevydaj, teda celibát, řeší tam způsob, pořádek bohoslužby, večeři páně a pořádek při slávení večeře páně. Řeší tam souzení se před světskými soudy a spory mezi křesťany. Řeší tam také otázku otroctví a vztahu otroku k pánom a opačne potom mluví a nese se celý list ve vyjádření vztahu nevěsty ke Kristu a mluví v počas celého listu odkazuje na Krista a na udržení zjevení Ježíše Krista toho ukrižovaného potažne na symboly a obrazy vztahu medzi Bohem a človekom, medzi kresťanom a Kristom, ve vztahu církve a Krista, alebo neviesty a Krista. toto se sa nese celým listom, rieši otázku duchovných darů darov samozrejme a na všetky tieto problémy řeší otázku konfliktu a sporu ohledne života, praktického, kupovaní, jezení, čistého, nečistého, potom otázku chrámu Božího, ktorým je lidský telo, otázku tela a otázku Kristova tela a otázku zmrtvých vstání na konci prvního listu korinským. A samozrejme mluví o lásce, o agape a vyjádřuje, že, že lékem a odpovědí a řešením na všechny tyto problémy a na udržení zjevení o Kristu a obstání v takovém meste, jakým byl Korint, je udržení se v lásce Boží, udržení se v agape, ktorá je odpovedí na ty rány, na zacelení těch rán a tých ktoré které vyvstali v jednom znovuzrozeném křesťanovi z pohanu, jednom obráceném korintianu, který po obrácení musí vyřešit v sobě obrácení se, odvrácení se od model a který musí ustát ty tlaky, které vědí přijít do života člověka v takovém prostředí, jakým město Uh, Korint uh, byl. Teda, uh, jak som už uh, řekl, uh, list korinským v řešení uh, problematiky, kterou se zabývá, je jedním z nejpragmatickejších listů. Je, je, jeden, uh, je určitým způsobem uh, nejbohatší, nejheštší, nejpoetičtější. Je tam uh, v tomto listu asi přes 250 slov, které, uh, a, které nejsou nikde inde v Pavlových listech použité a je tam uh, uh, 100 výrazů, které nejsou uh, takhle. Uh, uh, je tam uh, 100 uh, slov, které nikde inde v žádném Pavlovém liste uh, se nenacházejí a 256 uh, nebo kolik uh, slov spojení, ktoré taky sú jenom v liste korinským, anebo sú v, epi, v evangelích, ale nejsou v iných listech. To ukazuje aj to volenie volení výrazových prostředků, ktorý Pavel používa, že ten zbor má specifické problémy, ten zbor má problémy, ktoré nemá žiadny iné, nemá žádný jiný zbor, anebo obsahuje řešení problémů v takové šírce, v takové bohatosti a pestrosti, která je duchovním bohatstvím a základem pro budování církve v pohanském světě po všechny generace od té prvotní církve. A Korinský sbor se stává vzorovým listem v budování zboru v tej praktické, pragmatické e, formě. a i když sa mnoho tých problémů e, prakticky přímo netýka, nejsou aktuální pro nás ako jezení obietované e, modlám nebo to kupovanie v masných krámech e, v, v tom e, e, provedení a charakteristice e, e, v, v kontextu tej doby a tých e, reálií e, tých 60. let prvního století, ale principiálne z týchto problémů řešených obsahem prvního listu korinským mnoho týchto princípu využívame, anebo všechny využívame pri budovaní zboru církve až dodnes. Situace, ktorá byla v korinským zboru, napomohla k tomu, aby sme mieli k dispozícii obsah e, li, prvního, druhého listu korinským a mnoha kapitol v skutcích a odkazu v iných listech, e, na to, aby sme porozumeli tomu, s čím sa potýka e, Boží lid, služebníci pri zakladaní církve a s čím sa potýkajú v tom praktickom živote pri budovaní svého života v Kristu. A týmto sa list korinským stáva neoceniteľným a nevyčerpatelným zdrojem inspirace, moci a vedení a pragmatických instrukcií, ako i ostrého duchovného videní, pri budování, spravování, rozvíjení církve až do dnešní doby. Tak ako Korint ovlivnil v mnoha smerech sviet, Evropu, nejenom tehdejší, ale Evropu a sviet až do dnešných e, dní, tak také obsah listu korinských, ako Boží slovo inspirované Svatým duchem, kdy Apoštol Pavel v plné síle, horlivosti, lásce, na vrchole svých síl, na vrchole svých duchovní služby a síly vkládá do tohto obsahu všechno to bohatství, ktoré chtiel z celé církvy, nejenom tehdy pri jejím zrodu, ale počas celého jejho trvání až do příchodu pána pán zjevit, zdílet, odevzdat a proto je Liskorinským našim obrovským bohatstvím a dedictvím nejenom od pána, od svatého ducha, ale aj z prvotní církve, z prvotního pohanského zboru, který je vzorovým na to, aby sme my v dnešnej dobe mohli úspešne ukrižovaného a zmrtvých Krista nasledovať, prakticky sa vypořádať se všemi problémy, jak osobného kresťanského života, tak tlaku a vlivu, ktoré sú v prostredí, v ktorom žijeme dneska my, a tak sa rovnež vypořádať s problémy napríklad pri zakladaní, křesťanských zborů a křesťanské služby. K tomuto všemu nám velice intenzívne pomáha prvý s Korinským. Je obrovské množství slov, citátů, ktoré se křesťané učí, které pocházejí právě z tohoto listu a samozřejmě je tam rozsáhlý obsah o duchovných darech a samozřejmě ten veleslávný anebo veleslávna 13. kapitola o Boží lásce, ktorá je zaznamenaná v tomto listu. Tento list měl obrovský vliv na situáciu v korinském zboru a od toho samozrejme se pak odvíjí i změna obsahu a důvody, proč byl napsaný druhý list korinským. Ale to už není tématem naší přednášky, ale tí e, další v pořadí. Ja vám děkuji za pozornosť, přeji vám dobrý čas a inspiraci a touhu se zabývať, číst Boží slovo celkově a v tomto e, dnešním odkazu a pozbuzení e, vám přeji e, inspiraci a chcel som vás pozbudit k zabývaní a porozumění zabývaní sa prvým listem Korinským a k jeho lepšímu porozumeniu. Ať ja vás pán mocne požehnal.